Takže ahoj lidi, bude tady dnešní vlog, bude vlog z dnešního dne. Tak já se jdu připravit do školy, jsou tak 4:30 ráno a já vypadám strašně. No, takže a ukážu vám potom vysvědčení a jak to všechno probíhá, tak čau. Takže jsem připravená, půjdu do školy a ze školy se vám ozvu kolem té 7 hodiny, protože se budu muset převlíct a také venku vám natáčet nebudu, protože tam fouká silný vítr. No, takže ahoj ve škole. Takže ahoj, já už jsem ve škole a čekám na paní mistrovou. Má už zpoždění, strašné. No, uvidíme se teda, až se převlíknu a uvidíme se teda. Takže ahoj, já teď jdu domů a strašně se vám omlouvám za to, že jsem nemohla natáčet ve škole, protože mi to mistrová zakázala a čekala mě na vlaku Alča. Ahoj. Takže teď půjdeme nahoru a uvidíme. No. Takže zdarec lidi, jsem už konečně doma a půjdu si asi lehnout a pak ještě natočím něco a uvidíme, co z toho vznikne. Tak zatím ahoj. Takže máme tady Alču, přišla k nám na návštěvu, takže tak. Alča. Já se furt dívám tady, já se nedívám do kamerky, ale já se dívám. Já se taky nedívám do kamery, když natáčím vlog. Aha, že je to vlog, že já jsem to poměla. Takže pozdrav Alčo. Čau! Rozhodně se podívejte na můj kanál, jo. Odebírejte, sdílejte úplně všechno. Alča si teďkom udělala novou stránku na Facebooku, takže... Jmenuji se tam jako Love Alenka a to stejný i YouTube Love Alenka, takže rozhodně dejte odběr. A mám sice málo odběratelů, ale chystám udělat giveaway za 30 odběratelů. Takže jestli chceš vyhrát zrovna ty, tak mi dej odběr na mém kanále a můžeš vyhrát. A napiš taky like. Tak Alča už odchází. Tak ahoj! A já si půjdu lehnout a možná potom vám ještě večer něco natočím. Takže zatím ahoj! Zdarec lidi, tak tohle je konec videa. Děkuji za zhlédnutí, dejte like, koment a tak hoďte něco do komentů, budu ráda. A jen taková informace, budu si zařizovat facebookovou stránku, tak byla bych ráda, kdybyste mi tam dávali prostě náměty na videa a takovým. A když tak příště ahoj!